Strana 27, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku narýsován čtverec o délce strany 3 cm. Správnou možnost označte křížkem. Tak, dívám se na úlohu A. Tak, mám zjistit, zda jde o čtverec o délce strany 3 cm. Tak si vemu pravítko, a budu přeměřovat strany, protože čtverec má všechny strany stejně dlouhé, takže tady 3 cm jsou tato strana a tato strana také, tady také a když to tady, takže délka strany stran souhlasí, no a aby to byl čtverec, tak ještě všechny úhly musí být stejné a jsou pravé, takže toto je čtverec, i když je malinko naší šato. Ale čtverec to je. Dívám se do úlohy B. No. Tady už se mi nelíbí ty úhly. Ve čtverci jsou čtyři stejné úhly pravé. A tenhle je rozdílný od tohohle. Tady to nebudu ani přeměřovat, protože tohle je kosoč. Může to být kosočtverec, ale tady se ptají, já se podívám, jestli to je kosočtverec. 3 cm. 3 cm, jo, tohle bude kosočtverec, tohle není čtverec. V kosočtverci nejsou pravé úhly. Tak, takže tady ne, tohle není čtverec. Za C, no, tohle vypadá na obdélník, ale pro jistotu přeměříme strany, no a už to tady vidím. Není ta 3 cm, ale 4 cm, takže tohle to také není čtverec, to je obdélník. Tak, vybrali jsme to velice rychle, Máme to dobře? Máme. Takže umíme poznat čtverec podle toho, že je to čtyřúhelní, jeho čtyři úhly jsou pravé, no a délka všech čtyř stran je stejná.